je na začátku své kariéry, ale už velmi úspěšná v prvním i druhém roce, nebo v loni i letos, 11 vítězství. S 11 jde do boxu Denny O'Neill s Evou Boriánkovou. Zbývá, zdá se, dvojice koní, jednička San Gorenzo a šestka Frania. San Gorenzo i Frania připraveni, koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu cena Loterie Korunka Handicap a byl tam pád z Denny O'Neill. Eva Boriánková opustila ve startovních boxech sedlo. Cena Loterie Korunka Handicap čtvrté kategorie na 1200 metrů byl odstartován. Po startu jde do čela dostihu ostře Rabbit Garsfoot, sledovaný Franiou na třetí pozici. Je tam potom R Amika společně s Helisonem a s velkým odstupem za tímto kvartetem je pak pátá Shosana. Na šesté pozici následuje San Gorenzo, sedmá je Jarmila, osmá Valerie a pole uzavírá na deváté pozici Lady Hortenzie. Aktéři točí do finiše posledních 500 metrů do cíle ceny Loterie Korunka čtyřkového handicapu na 1200 metrů Rabbit Garsfoot. Nejzatíženější kuň v poli je stále v čele a útočí na něj Frany a z vnějšku přichází R Amika. U bariéry se tam snaží favoritka Shosana a je tam také posun Jarmily posledních 300 metrů do cíle. Teď to vypadá, že Jarmila se tam protáhla dobře podle bariéry, ale z vnějšku je tam Frania. Posledních 100 metrů do cíle, u bariéry útočí ještě favoritka Shosana, ale v této chvíli je to Jarmila před Franiou, Shosana se přibližuje, ale už to nestihne. Jarmila zvítězí před Shosanou, třetí San Gorenzo, čtvrtá Frania a pátá Valerie. To je doběh dnešního šestého dostihu ceny Loterie Korunka. Zatím neoficiálně tedy vítězkou klisna číslo 10 Jarmila ze stáje Allegres. No a pokud jsme krátce před startem zmiňovali tu výbornou letošní bilanci Petry Zetkové, tak Petra Zetková si právě vítězstvím s Jarmilou vytvořila nový osobní rekord, protože je to 12. vítězství této jezdkyně v letošní sezóně, čímž o jeden triumf překonala svou loňskou bilanci, přičemž začala dostihy jezdit teprve před dvěma lety, takže v té první sezóně předloni to byly pouze tři starty bez vítězství a v těch dalších už 11 a 12 triumfů. Prosím pozor, dostihová komise proti výsledku dostihu dává protest ex offo. Ještě jednou opakuji, dostihová komise dává proti výsledku dostihu protest ex offo. To znamená, že ten doběh cíli je ohrožen protestem.